Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas a dneska jsme venku před halou a budeme se snažit otestovat všechny vlastně self-defense, takzvané RAM pistole, které máme v nabídce, nebo aspoň většinu. Ukážeme vám úsťovou rychlost těchto zbraní, ukážeme vám, kolik výstřelů to dá na jednu CO2 bombičku a taky nějakou destrukci a účinek v podstatě, co by měl zabránit nebo co by měl zastavit nějakého útočníka. Určitě to bude zábavné, pojďte se na to s náma podívat. Tak nejprve se omlouvám, že mluvím se slunečními brýlema, ale dneska je sluníčka hodně, takže bych to nezvládl. Nejprve si vezmeme vlastně model Intrubuster, která je to pistole s největším výkonem. Výrobce udává 35 joulů, což už je opravdu extrémní síla. A uvidíme, co to všechno dokáže. Budeme střílet vlastně do kartonu a vždycky si změříme, kolik těch kartonů to prostřílelo. Zároveň zde máme namontovaný měřič úsťové rychlosti, díky kterému si můžeme přepočítat tu sílu. Vy asi neuvidíte výsledky na kameře, ale my je ukážeme v rohu videa, takže budete mít všechny údaje, které jsou potřebné a uvidíme, jak ta úsťová rychlost bude klesat s tím, jak bude slábnout vlastně CO2 bombička. Takže zbraň máme nabitou, zásobník, teďka mi vypadly z toho dva náboje, vždycky po naražení zásobníku ty náboje vlastně jdou do závěru té zbraně. Takže znovu si ho plně nabijeme, zásobník je na 6 nábojů, je to ráže 68, to znamená opravdu největší destrukce, největší síla. Začneme hned s tím, co je na vrcholu té nabídky a budeme střílet s nábojem, které obsahují ocelové špony. To znamená, měli by mít opravdu velkou průraznost. Takže střílet budeme na 5 metrů, což je podle mě taková nejobvyklý, taková klasická vzdálenost na nějakou sebeobranu. Tak pojďme to zkusit. Zapneme měřič. (123), 113, 109, 107, 105, 100. Takže vystřelili jsme první zásobník a teďka se půjdeme podívat, kolik řad těch krabic nebo těch pakundeklů vlastně to prostřelilo, ať víme, jaký to mělo účinek. Tak, jsou to dvojité krabice, vidíte, že vlastně to máme dva silné třívrstvé vlastně kartony. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A ten šestý už to takhle vylamovalo, ale některé proletěly ještě skrz. Takže v podstatě 6 dvojitých kartonů, no za mě extrémní síla. Zkusíme si to pak ještě na hlavkovém nebo na zelí, na melounech, ať vidíte i nějaké efekty. Tak zkusíme ještě druhý zásobník, protože vlastně ten Intrubuster vystřílel první zásobník a pořád tam byla dostatečná úsťová rychlost. Tak zkusíme, co to ještě udělá s druhým zásobníkem. Tak ne. To znamená, z druhého zásobníku už nám to opravdu vystřelilo jenom jeden náboj a už tam bylo nějakých 81 metrů za sekundu, což byl výrazný pokles. Opravdu doporučuji, nebo ta kapacita těch výstřelů na jednu CO2 bombičku je zhruba těch 6, to znamená jeden zásobník tady u tohoto modelu. A přepočítáme si tu úsťovou rychlost na sílu. Uvidíte ji v joulech vlastně v rohu videa. A uvidíme, jestli výrobce udává vlastně tento údaj přesně. Jestli to není jak u aut, že někdo říká prostě úplně jiné údaje o spotřebě, tak tady to uvidíme přesně. Tak teďka si s tou nejvýkonnější pistolí, což je vlastně ten Intrubuster ráže 68, zkusíme střelit do zelí, zkusíme si střelit do melounu. Myslím si, že to bude zábava a že se trošku nasmějeme. Nakreslili jsme na to zamračený a usměvavý obličej na každé zelí a uvidíme, co ta pistole dokáže.
Tak tady jsem s mojím Wilsonem, který byl zamračený. Nejdřív jsem mu trošku načechral kadeře z vrchu a udělal z něho takový koleslav. A potom už se mi podařilo střílet přímo do středu, do jeho pusy. Vidíte, já zkusím zastrčit prst, jak jsme hluboko, v podstatě to na hloubku celého prstu. A je to tvrdé zelí, takže nedokážu si ani představit, co to udělá v podstatě s člověkem. Viděl jsem testy, kdy střílí do masa. My jsme do masa jako takového střílet nechtěli. Myslíme si, že tu sílu těch zbraní dokážeme znázornit i na ovoci a zelenině. Takže ještě si to zkusíme na melounu, tam ten efekt bude asi větší, ale počítám, že to bude jedna rána a konec. Ale pojďme na to, je to určitě zábava, takže si to jdeme vyzkoušet. Teď už není. Jsem neudělal dobře, že jsem koupil takzvané baby melouny, mohl jsem koupit pořádné. Jednou ránou v podstatě ten meloun byl rozkrojený na půl a vidíte, že teďka akurát bych se do toho mohl zahryznout. Opravdu ten Intrubuster je šílená bestie, když to takhle řeknu. Jo. Zarazilo mě, jakou to má sílu do toho zelí. Zkusíme si to porovnat ještě s kalibrem 50 a třeba s nějakou 14-15 joulovou pistolí, jaký je tam rozdíl v tom výkonu. U toho zelí to poznáme. Takže teďka máme pistoli PDV 50 od firmy Vesta, Borner, záleží, který prodejce to značí. Máme to s taktickou pažbičkou, bude se určitě s tím líp střílet. Já jsem měl trošku obavu, jak to budeme plnit a přes tu taktickou pažbičku, protože se vlastně zakryl ten zásobník, který je na spodní straně té pistole, ale konstruktéři na to mysleli, udělali otvor z přední strany, je to trošku krkolomnější, ale nabít to jde a pojďme si ukázat rozdíl v destrukčním účinku u kalibru 68 a u kalibru 50, takže takzvaný náš zelí test, neboli zabij si svého Wilsona. Usměvavý Wilson už není usměvavý. Není z toho takový koleslav, jak když jsme měli ráži 68, to ne. Jde vidět, že ta destrukce je menší, ale co se týká hloubky, tak jsem tam skoro taky celým prstem. Vždycky nahmatám ten projektil, který je zhruba uprostřed, ale zase musíte vidět, že já jsem střílel téměř do středu, kde je vlastně nejtvrdší část toho zelí. Můžete se podívat, jak je to robustní a kolik jsem vlastně, kde jsem se s tím projektilem dostal. A je to zbraň podle výrobce o výkonu 15 joulů a v ráži 50 a ani nepoužíváme ty nejtvrdší náboje. Použili jsme vlastně gumové projektily s ocelovými šponami a pak jsou ještě projektily s celým vlastně gumový projektil, který má ocelové jádro, ten bude mít ještě větší destrukční účinek. Takže myslím si, že Wilsonovi trošku stuhl úsměv, ale opravdu výkon těch pistolí některých je neuvěřitelný. Tak vidíte sami, že vlastně přes meloun, skrz meloun to projelo úplně v pohodě. Neudělá to takový ten bordel, když to tak řeknu, kolem, prostě nerozstřelí to celé ten meloun, protože je to 50 ráže. Ta kulička, jak jste viděli i na předchozích videích, je daleko menší než u té 68, ale pořád ta destrukce je velká a samozřejmě toto byly jenom 2 rány, které jsem trefil, protože já u té pistole, pokud to má tu taktickou pažbičku, určitě doporučuji koupit kolimátor, tam nejde střílet přes klasické mířidla, takže to byla spíš taková střelba na náhodu, že jsem to trefil. A doporučuji k tomu vždycky přikoupit aspoň trošku kvalitní kolimátor. Tak nyní máme model PD 2TV50, je to ráže 50, výrobce uvádí nějakých 15 joulů, tak uvidíme, jakou to bude mít ústěvou rychlost a potom zase dáme na kraj vlastně ten výkon a pojďme si změřit, kolik kartonů to prorazí. 96, 95,
92, 95, 92, 90, 6 výstřelů. Tak a pokračujeme. Zkusíme to přebít ještě, ať zjistíme, jaká je kapacita na jednu bombičku. 98, 92, 92, 91, 86. Takže to bylo 12 výstřelů. Ještě zkusíme, ten poslední už spadl, takže si myslím, že teď dáme ještě 2 a půjdeme dolů. 75, 75. Takže u modelu PDV 50 jsme dali vlastně nějakých 12 výstřelů s plus minus konzistentní ústěvou rychlostí, pak už to šlo dolů, takže ta kapacita na jednu bombičku, pokud bude stejně kvalitní ta bombička, jako používáme, tak bude nějakých 12 výstřelů. A teď se podíváme, co to dokázalo. Takže byly to tady ty spodní výstřely a je to 1, 2, 3, 4 a v pátém už se to zachytilo. Takže vlastně 4 dvojité, tvrdé, 3vrstvé krabice to prostřelilo a v páté už se to zastavilo. Je tam rozdíl mezi tím, co jsme zvládli s tou 68 ráží a hlavně s tím větším výkonem. Tak pojďme zkoušet dál. Tak teďka máme v rukou vlastně model Pistele X68, která by měla být stejně výkonná jako Intrubuster, v podstatě stejné parametry, zásobník na ty koule vlastně úplně stejný, i způsob nabíjení a aktivování bombičky je taky stejný. Tak pojďme se podívat a zkusíme, jestli i ten výkon je stejný a jestli i ta průraznost je stejná. Budu střílet vlastně do spodní části těch beden. 110, 106, 103, 103, 101, 99, 97. Takže teď jsme zkoušeli Pistele X68. Určitě doporučuji vždycky, když je to s tím spodním zásobníkem a používáte střely vlastně s těmi ocelovými šponami vevnitř, tak je dobré vždycky všechny ty koule namastit silikonovým olejem. Prostě střikněte si olej do toho balení, do té pixličky, zamíchejte to a potom to nabíjejte trošku mastné, protože ta guma a ty špony nechávají takový prach drsný, který prostě potom ty náboje zasekává při té střelbě a není to dobré. Takže určitě toto doporučuju. Pojďme se podívat, kolik jsme teda prostřelili, jestli to bylo stejné jako u Intrubusteru. Takže máme jeden, druhý, byly to tady ty spodní díry, třetí, čtvrtá, pátá, takže prošlo to skrz vlastně všechny vrstvy, v podstatě stejně jako ten Intrubuster. Myslím si, že ta účinnost těch zbraní je úplně stejná. Ono záleží, jak to trefím, jestli se to sveze nebo nesveze po té vrstvě, ale viděli jsme, i ta ústěvá rychlost odpovídala. V podstatě u toho Intrubusteru byla ta ústěvá rychlost trošku větší, používali jsme stejné náboje a zhruba to vydrží tu jednu CO2 bombičku. To znamená jeden zásobník, 6 výstřelů, 1 CO2 bombička. Tak, teďka mám v rukou trošku jinou koncepci, to znamená revolver SPA CP300 v ráži 50.
Mělo by to mít podle výrobce kolem 13 joulů. Zase je to daleko jednodušší ta koncepce, protože vy v podstatě jenom vyndáte zde bokem zásobník, naplníte ho náboji. My jsme použili stejné náboje, ale potom vám ukážu i náboje takzvané devastátory, které by měly mít největší devastační účinek. Teďka si změříme ústěvou rychlost a uvidíme, kolik to prostřelí kartonu s těmito náboji. 122, 115, 109, 105, 97, 99, 86, 98, 93, 91, 85, 82 a to je všechno. Tak revolver CP300, klasická revolverová koncepce. Mně se to líbí, že si můžete do toho zásobníku dát i jiné náboje. Nemusíte dávat pouze kulaté, ale můžete dávat i různé tvary. Je v podstatě bezproblémový ten revolver, protože je to strašně jednoduchá koncepce oproti těm pistolím, ale zase nevýhodou jsou větší rozměry, takže záleží opravdu, co preferujete. Líbí se mi, že vyskakuje výstražník, to je i u více těch pistolí. A viděli jsme, že jsme zhruba dali 2 zásobníky, ale ty první 3 výstřely byly silnější a potom se to ustabilizovalo někde kolem 100 metrů za sekundu, 95, 99, ale ty první byly i ke 110, takže ukážeme vám v rohu, kolik to je joulů a teď se pojďme podívat, kolik to prostřelilo kartonu. Takže jsme tady na vrchu a vlastně máme 1, 2, 3 a ve 4. kartonu už se to zachytilo. Ty první byly tam na vrchu, ty jdou vidět, že proletěli ještě i do 5. a v podstatě zaryli se až do 6. Takže, co bych tomu řekl? Při těch prvních výstřelech jde vidět, že ta síla a ta průraznost je skoro stejná jako u Intrubustru nebo u pistole X68. Je o něco slabší, ale prostřelilo to taky 5 a zastavilo se to v 6. kartonu. Ty 68 proletěly skrz vlastně a potom se to ustabilizovalo po těch prvních 3 výstřelech a už to prostřelovalo jenom 4 dvojité kartony. Pořád počítejte, že my máme opravdu 3 vrstvé kartony a když říkám 3, 4, tak to jsou dvojité vrstvy ještě, takže určitě ta síla je dostačující, záleží, jakou koncepci máte radši, jestli pistoli nebo revolver. Takže nyní mám pistoli Umarex T4E TP50, je to v podstatě nejprodávanější pistole, co se týká těch RAM zbraní a proto si ji chci taky vyzkoušet. Výrobce uvádí nějakých 12, 11, 12, 13 joulů, tam se kolem toho motáme. Mě samotného zajímá, jestli to bude výkonnější než revolver od SPAčka, a nebo po případě, jestli to bude méně výkonné než ty kaniky, tak uvidíme, pojďme to vyzkoušet. Narazili jsme si bombičku a vyzkoušíme, kolik vystřelů na jednu bombičku a jaká je průraznost. 116, 113, 109, 107, 108, musíme přebít, 109, 102, 101, 95, 91, 90. Takže ta T4E TP50 v podstatě vystřelili jsme taky 2 zásobníky, to znamená nějakých 10 až 12 výstřelů na jednu bombičku, ono to potom klesne na těch 90 metrů za sekundu, začínali jsme někde kolem 110.
šlo vidět, že ta konzistence tam je trošku větší než u třeba revolveru. To jsme očekávali, ale jinak ten maximální výkon asi je tam plus minus stejný. Já bych chtěl upozornit jenom na tom, že ty všechny pistole i revolvery RAM mají trošku tuhší spoušť a vlastně delší chod té spouště. Výrobce uvádí, že to je z bezpečnostních důvodů. Pro spoustu lidí, co jsou zvyklí ze vzduchovek nebo z jiných zbraní, tak je to takový nezvyk ze začátku. Pojďme se podívat, kolik kartonů to prostřelilo. Takže stříleli jsme do této horní části neoznačené, to znamená 1, 2, 3, ve čtvrtém zavrtané, některé šly skrz a vrtají se do pátého a v pátém to asi zůstalo, to neproletělo. Takže zase řekl bych 4 až 5 dvojitých vrstev kartonu. V podstatě vidíte, že u těch 50 není ten rozdíl v té průbojnosti, v tom, kolik těch kartonů prostřelíme, tak tam není nějak výrazný rozdíl. A je to taky o tom, jak máme ty kartony vyskládané a do jaké části těch kartonů se trefují samozřejmě, ale jinak za mě OK, za mě ta konzistence je fajn, drží se ta pistole příjemně, takže jo. Tak a teď zase trošku zábavy a trošku destrukce. Tím, že nám koncepce revolveru umožňuje to nabít i něčím jiným než plastovými, gumovými projektily, ale ty projektily musí být kulaté u těch pistolí, když to u revolveru můžeme použít i ty devastátory, které jsem si nabil a vidíte, že v tom zásobníku prostě u toho revolveru tam není problém, protože ty devastátory prostě je to jak diabolka. To znamená, koukají z jedné strany, z druhé strany máte takzvanou sukínku. Tak pojďme, zkusíme trefit našeho Wilsona, naše zelí a uvidíme, co to dokáže. Snad se trefíme. Takže náš Wilson dostal pár zásahů devastátorama. Vlastně už předtím byly nějaké zásahy těma gumovýma koulema, ale tady ty čisté rány, to je ten devastátor. Jde vidět, že to neudělá takovou díru, ale pojďte se podívat na ten průraz, tak pojďme z druhé strany. Já to tu podlezu a dívejte, ten náboj je až na druhé straně, já ho zkusím vytlačit, ale já tam ani celým prstem vlastně nedokážu zajet, takže to prorazilo celou šířku toho zelí, to projelo skrz, jde vidět, že tam je zaražený ten devastátor. Takže v případě, že chcete opravdu nějaké náboje s pořádným průrazem a prostě s devastací, musíte mít ten revolver, protože do pistolí to nedáte a určitě stojí za to mít pár krabiček toho doma a vyzkoušet si to aspoň na takovém Wilsonovi jako my. Takže teď budeme střílet s modelem LTL Canik od italské firmy Chiappa, která uvádí, nebo výrobce uvádí výkon zhruba 18 joulů. Tak uvidíme, jak moc pravdivý tento údaj je a zároveň jakou průraznost ty projektily mají. Jedná se o kalibr 50 a zase vyzkoušíme i počet výstřelů na jednu bombičku. Pořád používáme jedny bombičky a jeden druh nábojů, aby bylo to všechno jednoduše porovnatelné. 129, 121, 116, 114, 110. Zkusíme ještě jeden zásobník. 104, 95, 88, 82. Takže teďka jsme vyzkoušeli LTL Canik. Za mě asi v té cenové relaci nejsilnější pistole. Ještě uvidíme, jak si to budeme sehrávat, ale viděl jsem tam ústěvou rychlost přes 120 metrů za sekundu, což z těch základních pistolí v podstatě neudělala žádná. Vydrželo to
jeden zásobník, 6 výstřelů, 7 výstřelů a pak to zase začalo klesat až k nějakým 80 metrům za sekundu. Takže ta kapacita prostě CO2 bombiček tam to neoklamete. Jo? Pokud je větší ta ústěvá rychlost, tak samozřejmě ta kapacita výstřelu je nižší. Já jenom upozorňuji, když budete opravdu používat náboje, gumové náboje s těmi ocelovými šponami, používejte ten silikonový olej. Bez toho použití se nám to několikrát zaseklo a to opravdu u věcí na sebeobranu nechcete. Takže buď používejte normální gumové projektily, nebo gumové projektily s tím ocelovým jádrem, ale zase ty, co mají ten největší destrukční účinek, to znamená s těma šponama ocelovýma, tak dělají takový prach a ty zbraně se zasekávají. Proto doporučuji určitě obyčejný silikonový olej. Pojďme se podívat na účinek té zbraně. Takže stříleli jsme zde do té horní části. Máme 1, 2, 3, 4, to už je pátá, no a 1 nám prošla i do té 6. Takže jde vidět, že ty první výstřely jsou schopné projít i do té 6. vrstvy. A ono opravdu, my bychom to museli mít všechny ty kartony seplé stejně, protože mezi některýma kartonama, když to takhle máme vyskládané, je větší prostor. Já jsem vám chtěl jenom ukázat, že mezi těma pistolama, co se průrazu týče, není až takový rozdíl. Jsou tam 2 kategorie zbraní v podstatě. Jedna je pistole a intrubuster a druhá, a ještě k tomu bych řadil ten kanik, kdy to jsou ty výkonnější zbraně. Potom je ta nižší kategorie zbraní, která ale je pořád dostačující. Jo? Prorazí to 4 vrstvy toho kartonu a tam ty se dostanou až na tu 6. vrstvu. Myslím si, že k sebeobraně jsou dostačující ty slabší zbraně, ale víte, jak to je. Každý chce co největší výkon, každý chce co největší destrukci. Já se lidem nedivím, protože s tím je potom větší zábava, ale záleží, na co to potřebujete. Jestli opravdu na sebeobranu, na tréninkovou střelbu nebo na zábavu, musíte si vybrat sami. Snad vám byl tento test k něčemu platný. Spoustu lidí psalo, ať ho uděláme, ať zhodnotíme ty zbraně, co se týká té destrukce a toho výkonu a taky kolik vydrží na jednu bombičku, tak to jsme snad všechny otázky zodpověděli. Vidíte, že natáčíme v našem novém merči, ten můžete taky nakoupit u nás na e-shopu, jsou to jak trička, mikiny, tak kšiltovky, tak kdo má rád Ballistas, podpořte nás, choďte v tom, buďte vidět a doporučte nás i vašim přátelům. Mějte se zase u dalšího videa příště.